Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na našem webináři, který má název Životní situace z pohledu financí. Mé jméno je Katka Lichtenberková, jsem manažerkou projektu Finanční gramotnost do škol a mým dnešním hostem je Karel Kořený, zakladatel a vlastně autor hry, deskové hry Finanční svoboda. Kromě toho je Karel také dlouholetým poradcem, pohybuje se v oblasti financí, pohybuje se také řadu let ve vzdělávání, hlavně tedy dospělých. Nicméně myslím, že v poslední době se začal soustředit i více na děti právě díky té hře, ale myslím, že ta hra je dobře použitelná pro kohokoliv od základní školy až po dospěláky, takže pracuje s celou škálou účastníků. Dobrý večer, Karle. Dobrý večer, vy jste mi, Katko, vychválila, děkuji. Já bych zmínil možná jenom to, že jsem také stál za katedrou, byť na vysoké škole, takže mám taky určité pedagogické zkušenosti. Skvěle, tak děkuji za doplnění. My jsme si pro tento webinář tedy zvolili téma životní situace. Já jsem to připravila do takového zajímavého obrázku. Je to takový grafík, který jsem si vypůjčila už z našich předchozích materiálů. Už je to graf někdy z roku asi 2006. A vlastně ukazuje, jak postupem času se mění u klasického člověka hodnota jeho čistého jmění. Když se podíváme, tak někde na začátku, když dítě vlastně začne dospívat a už si může vydělávat nějaké své peníze, tak vlastně se dostává do plusu, protože ho stále ještě živí rodiče a ve většině případů a on si nějakým způsobem přivydělává, má nějaké brigády a ve většině případů tyto peníze používá pro nějaké vlastní účely. Není úplně zvykem, že by přidával z těchto peněz něco vyloženě do rozpočtu na běžný chod domácnosti a podobně. Proto je vlastně ten člověk většinou takhle vlastně v plusovém, v pozitivním mění. Pak samozřejmě postupem času přijdou nějaké zvýšené výdaje, lidé zakládají rodiny, řeší třeba vlastní bydlení a podobně. My se k těmto tématům konkrétně dostaneme. A dost často se právě v tom čistém mění dostávají do vlastně negativního vyjádření. Samozřejmě nemusí to tak být vždycky. Když člověk se v mládí začne, vykročí opravdu tou správnou nohou a nepotká ho žádná svízel, tak může pořád zůstat tady nad tou oranžovou čárou. A samozřejmě i to, jak moc hluboká tady ta propast je, taky vždycky záleží člověk od člověka a jestli tam ta propast tady je vůbec. Ale myslím si, že ta propast je tam nějaká vždycky v tom, tady v tomhletom věku. Během potom toho mladšího produktivního věku, tak jak to tady mám nazváno, tak vlastně lidé se začínají pracovat naplno nebo rozvíjejí své podnikání a začínají si tedy vydělávat peníze. A vlastně ta jejich situace se ve většině případů zlepšuje a až vlastně do pozdějšího produktivního věku, kde když si člověk vybuduje nějakou kariéru, tak má i vyšší příjmy postupně a vlastně dostává se někde kolem toho věku, třeba v těch 65 let se dneska chodí třeba do důchodu, vidíme, jak to bude v budoucnu a vlastně potom v tom důchodovém věku, v té fázi odpočinku, nám to zase trošičku někde klesá. To, jakou vlastně bublinu si tady vybudujeme, záleží všechno na nás a taky to záleží právě, je to zase člověk od člověka, jak moc tady vlastně budeme mít v tom pozitivním vyjádření to své mění. O tomhle tom bych se s vámi teď a společně s mým hostem chtěla nějak podrobněji popovídat a nějak se tím podrobněji zabývat a těmi jednotlivými fázemi a těmi jednotlivými situacemi, které nás vlastně v životě můžou potkat nebo které v životě řešíme.
Zároveň bych vám, protože vidím, že většina z vás jsou tady učitelé dnes, tož máme většinu na webinářích, ale bývají tady i jiní lidé, tak protože jste učitelé, tak bych vám ráda dala i do rukou nějaké nástroje, jakým způsobem třeba i pracovat se svými studenty, jakým způsobem jim vlastně ukazovat, jak ten život z pohledu financí funguje. Takže doufám, že si z toho odnesete inspiraci i do výuky. Tak pojďme dál. Já samozřejmě nejdřív musím ještě poděkovat našim partnerům, to je Saxo Bank, Mercedes-Benz a Athlon a Webnode. Takže děkujeme za podporu našim partnerům a pojďme tedy podrobněji do toho, o čem jsem mluvila. Já začnu tady tou částí zvýšené výdaje. V podstatě se nejdřív budu bavit o tom, co ten život všechno v podstatě stojí a na co je tedy třeba se připravit a pak se vrátíme zpátky na začátek do nějaké fáze plánování. Já jsem si sem jako do zvýšených výdajů dala témata vlastně domov, jestli tedy budeme mít třeba vlastní bydlení, pořízení auta a podobně. Karle, zeptám se vás, dal byste sem ještě nějaké další věci třeba, proč vlastně tam v tom věku kolem třeba po tom 20. roku věku, řekněme, u většiny lidí jde to mění vlastně do negativního vyjádření. Proč tam vlastně dochází k těm zvýšeným výdajům? Je to období, kdy vlastně děti vylítávají z domova, od rodinného hnízda a začínají si budovat svůj vlastní domov a s tím je spojeno právě ta hypotéka. Ta je největším objemem, jako když si vezmete, že jsme schopni si odkládat pár tisíc korun třeba měsíčně bokem, tak hypotéka potom a pořízení vlastně bydlení je pořádný zářez do našeho rodinného rozpočtu, protože se jedná o majetek a tím pádem i dluhy ve výši milionů korun, několika málo, ale docela jako velmi velkou. Takže to je nejzásadnější věc. Pokud jde o pořízení auta, začínáme budovat biznis, začínáme, když jo, podnikatele, nebo když začínáme si třeba zařizovat bydlení, domácnost, vybavení a podobně, zakládají se rodiny. To je to všechno spojeno se zvýšenými výdaji. Tak já děkuji za doplnění. Přesně ono tady to, co možná nevidíte za naším logem, je právě třeba to vybavení domova, že i často, že se přesně stěhují mladí lidé do svého vlastního bydlení, i když třeba se nepořídí na hypotéku domov, ale jsou třeba v nájmu, tak stejně musí ten nový domov nějakým způsobem vybavit a tak. Takže to všechno samozřejmě stojí nějaké peníze. Tak pojďme dál. Pak samozřejmě přijde ta fáze, kdy se nám začnou rodit děti. Možná jste slyšeli ty moje tady v pozadí, což se omlouvám, protože ještě nejsou v postýlkách a trošku tady lítají. Tak co vlastně ty nás děti všechno stojí? Jako určitě už jenom to samotné, že se to dítě narodí, tak musíme pořídit nějaké vybavení, kočárek, ve kterém budeme vozit, postýlku, spoustu věcí do začátku, nějaké oblečení. Pokud matka nekojí, tak je velký náklad samozřejmě za třeba umělé mléko, plenky a tak dále. Je toho spousta, co vlastně ta rodina musí zaplatit, co do té doby neplatila. Pak samozřejmě tady máme další výdaje v prvních letech, kdy už třeba pak chcete, aby se to dítě nějakým způsobem rozvíjelo, jsou nějaké kroužky, obzvlášť pro ty hodně malé děti jsou ty kroužky většinou hodně drahé. Je to takový paradox, já vždycky říkám, že protože to vidím u sebe, že paradoxně, když si matka vlastně může vydělávat méně peněz, protože se musí věnovat více těm dětem, tak vás to stojí o dost víc peněz, než později, když jde třeba to dítě do školy, to tu školu už platit třeba nemusíte, zatímco za školku a za jesle platit musíte a podobně. Takže těch výdajů je spousta, samozřejmě v těch školních letech jsou tam zase nějaké kroužky, je spousta výdajů na výlety, školy v přírodě a podobné věci.
No a v neposlední řadě pak, když nám dítě jde někam studovat, třeba na vysokou školu a podobně, jak nás to stojí, tak je určitě spoustu dalších peněz. Karle, co byste vy třeba tady vytáhl jako důležité, na co by třeba lidi měli myslet, že vlastně co všechno nás děti stojí? No, jak jsem vás poslouchal, Katko, tak vy ještě to máte dobré, že máte malé děti. Já už mám teda děti, které mají přes 20 let a můžu vám důvěrně sdělit, že ty výdaje v letech rostou. A samozřejmě ta rodina s tím počítá, oni rostou i do určité míry příjmy, takže není to zase až tak zlé, abyste se nebáhla, ale tam je jako ještě jedna věc, abychom zase nemluvili jenom o výdajích na děti. Samozřejmě ten rodinný rozpočet se tomu vlastně zmíněné situaci, tím, že se narodí děti, přizpůsobí. Změní se struktura těch výdajů. Takže když děti nás něco stojí, tak ale na druhé straně zase člověk ušetří na jiných věcech. Prostě nechodíme tak často do kina, do divadla, prostě se změní naše spotřeba. Jo? Takže v tom celkovém výsledku ten rodinný rozpočet to ve velké části ustojí, byť je to samozřejmě nápor na rodinný rozpočet. Mm-hmm. Tak a mě by schválně zajímalo od našich účastníků, co si myslí, kolik třeba takové dítě vlastně v celkovém součtu stojí. Tak vydržte, já tady načtu naši anketku. A mám tedy na vás otázku. Kolik peněz podle vás stojí výchova jednoho dítěte? A pardon, já jsem vám ji asi zavřela. Tak vydržte, já se omlouvám, jsem to odklikla dvakrát omylem, tak se sem teď nedostanu. Tak to mě mrzí, protože se obávám, že tu anketu znova neotevřu, už když jsme takhle přímo, tak zkuste mi napsat do chatu. Kolik tady píše Ivana Ranec, že je to Ranec, tak kolik si myslíte, ty možnosti byly do půl milionu, půl milionu až milion, milion až 2 miliony nebo na 2 miliony, tak zkuste mi napsat takhle do chatu, do sekce questions a podíváme se na to, určitě mě zajímá, co si myslíte. Tak Petr píše, nebo já ještě počkám, až se vyjádří víc lidí, abych vás neovlivňovala tím, co píší ostatní. Mrzí mě, že to nemůžu přímo v té anketě nechat si vyhodnotit, ale to se prostě stává občas. Tak. Tak odpovědi jsou opravdu různorodé. Víceméně. Říkáte některé do půl milionu, někteří z vás do půl milionu, někteří říkají až milion. Máme tady i to milion až 2 miliony. Okolo 2 milionů podle doby závislosti na rodičích, si myslí třeba Renata. Tak nad 2 miliony dokonce Ivana myslí. Do 18 let říká Jitka, že to je do půl milionu. Tak, ještě nechám chvíli linku, jestli ještě někdo stihne napsat. A pak, že ne, tak se zeptám Karla. Tak Karle, co podle vás, jaká je ta částka správná, jaký je nějaký odhad kvalifikovaný? Tak kdybychom dělali odhad mezi panem Babišem, Kellnerem a ostatníma, tak by to určitě asi bylo spíš na ty 2 miliony korun, ale pokud vezmeme průměr České republiky, tak je to do 18 let zhruba 500 tisíc až 1 milion korun. A kdybychom, protože já jsem to dala do 18 let, ale kdybychom tedy k tomu přidali to, že třeba to dítě jde ještě studovat vysokou školu a je nějakým způsobem ještě závislé na rodičích v rámci svých studií, tak kolik byste k tomu přidal?
No ano, máte pravdu, děti zůstávají závislé na rodičích, což víme i doma. Je ta částka, zase se liší od toho, jestli dítě studuje doma, jako v blízkosti domova, nebo dojíždí na vysokou školu někde v rámci republiky a platí se za koleje a podobně, anebo jestli se dokonce dítě studuje v zahraničí. Pokud se bere studium tady u nás, v České republice, tak stojí výdaje, počítejte z výdaje zhruba tak 5 až 10 000 korun měsíčně navíc, to znamená nějakých 50 až 100 tisíc za rok studia, což je nějakých průměru třeba 500 000 korun navíc, až 1 000 000 korun za studium jednoho dítěte. Pokud chcete zároveň tomu dítěti dopřát studium v zahraničí, a samozřejmě nesežene si nějaký program Erasmus a podobně, kde ty výdaje jsou do značné míry placeny, tak třeba na těch prestižních univerzitách to může jít až 1 000 000 korun třeba za jeden školní rok. Takže tam samozřejmě ta částka maximální může být docela vysoko. Mm-hmm. Takže jsou to opravdu částky, no, když to člověk sečte takhle dohromady, tak to opravdu hází velice zajímavé částky. Tak pojďme dál. Probrali jsme děti, my se k tomu potom ke všemu ještě zase zpátky vrátíme, ale teď pojďme dál. Samozřejmě během celé té doby, kdy pracujeme nějakým způsobem se svými penězi, tak nám také mohou přijít nějaké neočekávané výdaje. Tu se nám doma něco rozbije, nebo může dojít nějakým horším věcem, než že se nám jenom něco rozbije doma, že třeba dojde k nějaké, nabouráme s autem, dojde k nehodě automobilové, nebo někdo v rodině onemocní, má nějaké velké zdravotní problémy, nebo my sami třeba máme zdravotní problémy velké, které nás něco stojí. S tím může být spojena i nějaká ztráta zaměstnání, kdy máme třeba výpadek příjmu a podobně. Nebo pokud podnikáme, můžeme se dostat do nějakého krachu, který pak vlastně musíme nést. Co Karle, třeba podle vás ještě dalšího by sem patřilo do těch neočekávaných výdajů? Pokryla jsem tímhletím výčtem všechno, nebo samozřejmě určitě ne, ale něco podstatného? To jsem vám právě chtěl říct, Katko, že určitě jste, že ten život je natolik pestrý, že nám přináší spoustu dalších událostí. Na tyhle ty věci bychom měli počítat v takzvané likvidní rezervě. To znamená, měli bychom mít peníze, které nám vystačí na 3 až 6 měsíčních výdajů. To znamená, v případě výpadku našich příjmů, ať už částečného nebo úplného, nebo zvýšených výdajů, abychom měli vlastně z čeho tento vlastně výpadek nebo škodu nahradit. Takže zhruba 3 až 6 měsíčních výdajů. A ještě prosím jednu poznámku, protože já tam vidím od anketní otázku, nevidím vlastně zpátky ten úhledovou prezentaci. To je zajímavý. Tak to se omlouvám. Už se to lepší. Tak to je skvělé, že jste mi to řekl. To je skvělé, že jste mi to řekl. Tak v tom případě jsme byli u těch dětí, jo, a takhle jsme přejeli sem, jenom jste věděli, když jste to neviděli, tak abych naplnila všechno. Tak pojďme tady dál. A teď tady mám jednu záludnou otázku, protože samozřejmě, když se hodně přesuneme dopředu, dopředu a až do toho důchodového věku, tak nám určitě může vystat otázka, kolik peněz vlastně my potřebujeme do důchodu. A já mám naši účastníci na vás anketní otázku, ale nejdřív ještě bych zodpověděla tady otázku, na kterou se ptá Petr, ta bude na vás. Karle, otázka, kolik procent lidí má tyto rezervy, když jsme mluvili tedy o rezervách 3 až 6 měsíců? Víte o nějaké takové statistice?
No, relativně málo lidí. To znamená, hodně většina lidí se chová nezodpovědně vůči svým financím a je vidět, že finanční gramotnost potřebujeme, ať už jsou to děti, anebo dospělí. Bohužel jako je to tak a tím pádem vlastně postupují riziko, že když nemají tyto rezervy a dojde k nějaké téhleté události, tak ji budou muset řešit nějakými úvěry, ať už kreditní karty, spotřebitelské úvěry a podobně. A tohle to je začátek, když člověk, ta rodina začne plout po, může být, začít plout po šikmé ploše a tam někde dole číhá na ně osobní bankrot. Takže rozhodně doporučuji rezervu si vybudovat a mluvíme právě o tom, právě o těchto věcech, právě proto, protože to spousta lidí neřeší. A jsou třeba nějaké věci, na které byste jako doporučil se zadlužit, když třeba nemám vytvořenou tu rezervu, něco se stane. Co třeba z těch věcí, o kterých jsme mluvili, na které by se doporučilo třeba si půjčit a na které ne? To se těžko dá říct, no, protože v prvé řadě, než si vzít půjčku, a protože každá půjčka se bude muset jednou splácet. A spíš bych řekl, že v prvé řadě se zaměřte na, dokud se nic nestane, tak se zaměřte na budování rezervy. To je za prvé. Takže když budete mít rezervu ne na 3 měsíce, ne na 6 měsíců, ale třeba na měsíc, pořád je to lepší, než nemít žádnou. Takže čekat na to, až to spadne, až se něco pokazí, až k této situaci dojde a potom ji teprve řešit, tak to je podle mě pozdě. Takže začněte budovat rezervu raději postupně, pomalu a omezíte ty další důsledky. Ale ať vám odpovím, tak na úvěry, vlastně řešit tuhle tu situaci úvěry, bych řešil až ve druhé řadě. V první řadě bych se zaměřil na snížení výdajů. A teprve poté na vlastně řešení této situace nějakými dalšími dluhy nebo dluhy, které většinou bývají vysoce úročené a samozřejmě špatné. Tak jo, díky za odpověď. A teď je tady ta anketa týkající se důchodu. A moje otázka zní, jaká je vaše představa měsíčního příjmu, až budete v důchodu? Tak možnosti jsou do 15 tisíc, 15 až 20, 20 až 25 tisíc, 25 až 30 a nebo více než 30 tisíc. S čím myslíte, že byste byli schopni vyžít nebo jaká je vaše představa, s čím byste chtěli žít v tom důchodu? Tak zkuste tam, už odpověděla asi polovina z vás, tak počkáme. A se podívám tady, jestli není nějaká. Jo, představa nebo reálná situace, tady ještě doupřesním, je to jako ta představa, jo, není to jako. Kolik byste chtěli? Tak, kolik byste chtěli? Jako reálně, racionálně, samozřejmě, racionálně, ne nějaký sen, ale kolik byste vlastně byli spokojeni? Tak. Jinak je škoda, Katko, že nemůžu hlasovat. Nemůžete. Nenechám vás to tam kliknout. To mě mrzí. Ještě tady někdo se ptá. Tak Vladimíra píše, že to právě pochopila tak, že myslela, že jak je to reálné, ne jaká je představa. Ale to nevadí. Nevím, jestli Vladimíru ještě nemůžete změnit svoji odpověď. Nevím, jak přesně to funguje. Tak nelze změnit, dobře. Tak, většina z vás už odpověděla, tak já pomalu budu odečítat výsledky. Největší procento z vás se pohybuje někde mezi těmi 15 až 20 tisíci. A hnedka poté 20 až 25 tisíc. Takže potom asi 21% z vás by vystačili do 15 tisíc a nějakých 13%, 25 až 30 a nad 30% 4% z vás. Takže celá zajímavý výsledek. Jako máte zkušenost od lidí takhle, co říkají jako jejich představu, Karle?
od jiných lidí. Já Jestli se s rozumím nimi o tomu, tom to bavíte, celkem. tedy je tak o Jo, samozřejmě. samozřejmě, bavíme se, když vlastně radím klientům, tak jim říkám, ať se na tuto situaci připraví, že v době, kdy přestanou aktivně pracovat, tak dojde s velkou pravděpodobností k poklesu, docela výraznému poklesu jejich příjmů a tím pádem životní úrovně. Aby k tomu nedošlo, tak doporučujeme právě začít se starat sám o sebe a postupně si budovat majetek, který poté může být vlastně součástí toho jejich příjmu důchodu. Vedle státního důchodu, jo, z prvního pilíře, tak i vlastně další příjmy. A ty představy vlastně to těch příjmů, tak se líší samozřejmě od toho, jestli ten člověk je sám, nebo jestli jsou dva, jako pár, jo, manželé. A když je to jeden člověk, tak nejčastější je to kolem těch 15-20, a když je to pár, tak to bývá 25-30, ale taky i více jak 30-30 až třeba 40 tisíc korun. Celkové příjmy k důchodu. Jo? Jasně, jasně, takže to je zhruba asi tak odpovídá i tomu, jak odpovídali naši účastníci, takže, takže to bude zhruba stejné. Já jsem si tento příklad vzala do tabulky a vzala jsem to tedy na příkladu těch 20 tisíc korun a tohle a počítala jsem, že v důchodu je průměrně člověk nějakých třeba 20 let. Tak podívejte se, co mi vyšlo za částku, kterou vlastně celkově potřebujete. 4 miliony 800 tisíc korun. A teď samozřejmě bychom tady mohli měnit nějakým způsobem ty částky. A mě teďka samozřejmě ale zajímá, kolik si myslíte, že si člověk musí odkládat měsíčně stranou, když počítáme s tím, že třeba už státní důchod nebude existovat, když bychom se o tom na tom bavili s mladými lidmi, musím říct, že opravdu, když se dneska bavím s mladými lidmi, tak většina z nich už jako nepočítá s tím, že by něco dostali od státu, až budou v důchodu. No? Nebo ty, aspoň ty aktivní lidi, kteří mají nějaké to smýšlení aktivního přístupu k životu a podobně, tak ti opravdu přemýšlejí o životě tímhletím způsobem a nepočítají s tím. Tak když odmyslíme to, že nám něco dá stát, kolik si myslíte, že byste si museli odkládat stranou? A kdybyste si to chtěli ukládat doma pod polštář nebo třeba nechávat na běžném účtu, který je dneska samozřejmě není skoro vůbec úročen, tak kolik by vám to vyšlo? Co myslíte? S tím, že samozřejmě to záleží na tom, kolik tady doplním let toho produktivního věku, ale napište nám takhle do sekce questions, kolik myslíte, že by člověk si měl odkládat tedy stranou, aby mohl mít na konci třeba těch 5 milionů, aby stačil v pohodě na celý důchod. Závisí od kolika let, to je dobrá připomínka, tady od Aleny, závisí od kolika let, vždycky to závisí od kolika let. Tak řekněme, že se bavíme o tom s mladým člověkem a že jemu je třeba 25 tomu člověku, jo? To znamená, že má nějakých 40 let třeba před sebou aktivního, produktivního věku. Ta Gabriela píše, že jestli začne teď, takže už to nedá tolik peněz nastřádat. Tak Vladimíra se dopočítala, tak padají z vás různá čísla. Tak Vladimíra se dopočítala, že pokud počítáte z 5 miliony na 20 let, tak to vychází asi 8 tisíc každý měsíc po celou produktivní dobu od zhruba 20 let. Gabriela píše 10 tisíc, Pavel Čech 1500, po dobu 40 let Iveta 10 tisíc, 2200 píše Petra a asi tak 8 tisíc. Tak my se to schválně spočítáme. Já tady doplním těch 45 let, když to počítáme těch 45 a vychází mi to necelých 9 tisíc. Takže většina z vás se přesně jako trefila, možná jste si to spočítali někde stranou na kalkulačce. Tohle je, myslím, jako hodně zajímavý výpočet, který byste přesně se svými studenty mohli udělat.
který myslím, že v tuhle chvíli by vaši studenti zdaleka otevřeli pusu, kdyby viděli, že si mají odkládat stranou 9 tisíc korun, aby byli v důchodu spokojení. Co na to říkáte vy, Karle, na ty odhady třeba našich účastníků? Ještě to možná trošičku upřesním, aby bylo jasné, o co se jedná. Jo? Ty 4 miliony korun, 800 tisíc, jsou peníze v reálných cenách. To znamená, bereme, že ty peníze nejsou pod polštářem, ale jsou zhodnocovány vlastně inflací. Jo, protože samozřejmě inflace za 45 let vám umaže skoro tři čtvrtiny, dejme tomu, no, tak i tři čtvrtiny, ale dvě třetiny, dejme tomu, té hodnoty. To znamená, reálně by to bylo mnohem méně. A proto je důležité odkládat vlastně těch 8 tisíc, necelých 9 tisíc korun, jako pořád, jako kdyby v reálných cenách, nebo tu částku zvyšovat o inflaci, abychom měli v dluh, a ty peníze musí být ne v polštáři, ale vlastně zhodnocovány zhruba o míru inflace, abychom za těch 45 let měli v dnešní cena 4 miliony 800 a ty nám vydržely a měli bychom ten příjem 20 tisíc korun jako kdyby jako v dnešních cenách. Jo? Takže to je docela náročný úkol a mít 8 888 měsíčně, tak to fakt jako těžko kdo dá. No, souhlasím. Bavila jsem se teď přesně o tomhle příkladu s jedním člověkem, který učí na vysoké škole a takhle to probíral se svými studenty a říkal, že teda ty studenti koukali, když jim začaly vycházet tyto částky. A to k tomu, když tomu vlastně pak přičtete hypotéku, třeba na bydlení a podobně, tak se dostáváte do opravdu hodně zajímavých částek. A říkal mi víceméně, že se pak se svými studenty, když k tomu doplnili další věci, takže se dobrali se svými studenty k tomu, že by museli vydělávat zhruba 70 tisíc měsíčně čistého, aby byli schopni všechno zaplatit, když tomu přistete ještě běžné výdaje. Takže to je taková realita čísel. Nicméně my se samozřejmě na to podíváme ještě z nějakých jiných pohledů. A my se tady v tomhle určitě povídejte. Tady totiž to vypadá děsivě, tady ta částka. Ale to jenom je vidět, že jestliže bych měl si odkládat peníze, které poté budu potřebovat, tak to opravdu nejsem schopen dát. Většina lidí ne, to je prostě nereálné. Ale jsme schopni to dát v okamžiku, když nám pomůže trhy, když nám pomůže. Znamená, když ty peníze nebudeme jenom odkládat někde do šuplíku nebo tam, kde se nám to zhodnotí inflací, a když to budeme zhodnocovat ty peníze přes inflaci, nad inflaci, potom nám ty trhy mohou významně pomoci. A jestli mě necháte sdílet obrazovku, jo, tak já bych to vlastně zkusil namodelovat. Určitě nechám. Já jenom vlastně řeknu, jenom to uvedu tím, že my se teď v tom cyklu jsme si jako vlastně prošli ten cyklus, řekli jsme si, kolik vlastně jsou někde takové třeba cíle těch lidí a podobně. A my se teď vlastně posuneme tady na začátek do toho věku, třeba mladého věku, kdy je také fáze nějakého plánování, kdy člověk vlastně si dělá svoje plány, lidé mají své sny, ti, co s tím umí dobře pracovat, tak si ty sny převedou na cíle a vlastně pracují s nimi. A přesně, pardon, teď se mi zvrátila prezentace na začátek, takže to proklikáme. Občas se stává, tak. A my se vlastně teďka dostáváme tedy zpátky do té fáze plánování a budeme se o tom více bavit. Já to ještě jenom takhle uvedu a pak vám hnedka dám slovo. Protože co jsme vlastně i probrali, když to shrnu. Každý člověk má nějaké svoje cíle, za kterými jde a v rámci toho plánování si je právě má stanovovat. Kromě toho, že jsme se bavili o důchodu, bavili jsme se samozřejmě tady i o dětech, je to taky jeden z cílů, který tady ani nemám napsaný, tak samozřejmě třeba mladý člověk přemýšlí o tom, jestli si pořídí vlastní bydlení nebo nepořídí a podobně, ale také třeba přemýšlí o svém dalším vzdělávání, jestli bude nějakým způsobem se dál vzdělávat, dál rozvíjet a jestli do toho také chce investovat nějaké další prostředky.
A jak se s tím dá pracovat, tak na to už právě vám teď předám ovládání a můžete nám ukázat nějaký jiný výpočet než ten můj, který bude o něco příznivější. Tak už byste mě měli vidět moji tabulku s finanční matematikou. Tohle to je vlastně kalkulačka, která nemá takové jednoduché propočty, ale umožňuje vlastně počítat s tím zhodnocením větším. Takže když se budu ptát, jakou částku pravidelně měsíčně musím investovat, abych měl 4 miliony 800, za kolik to bylo let? Za 45, Katko? Tuším, že to bylo za 45 Pardon, let. Pardon, já jsem měla vypnutý mikrofon. 45 let. 45. Mm-hmm. Tak 45 let. Tak jestliže budou ty peníze zhodnocovány, ty moje investované peníze, 5% nad inflaci, což je nějakých 7-8% jako nominálně, tak potom mi stačí dávat ne 8888 korun, ale v podstatě jenom 1/3, možná jo, něco víc než 1/4 peněz, jo, nějak 2400 korun, což už je úplně o něčem jiném. Kdybychom zhodnocovali peníze 6%, když se podařil najít takový produkt, tak místo 2300 je to ještě méně. Vidíte, že je velmi významné, zásadní věc, když investujete dlouhodobě, abychom využívali ne jenom nějaké spoření, protože potom opravdu je to jenom na nás, abychom ty peníze odkládali, utrhli dětem a sobě od úst a dávali je bokem, ale jestliže budeme využívat potenciály těchto produktů, budeme vědět, jakým způsobem fungují, budeme finančně gramotní tady v této oblasti investování, tak potom jsme schopni těchto cílů dosáhnout s mnohem menším úsilím nebo vůbec dosáhnout, než kdybychom tohleto neměli. Tak já tady k tomu mám nějaké názory od našich účastníků. Tak, jednak první otázka tady ještě byla, když jste předtím mluvil o té inflaci, tak kde se dá zhodnocovat v míře inflace v dnešní době? Míře inflace, no tak dneska je to docela fajn, protože i takové termínované vklady, které jsou a zhodnocují třeba 0,8%, 1%, tak pořád přinášejí a porážejí inflaci, která je v současné době 0,4%. Takže dneska to není až takový problém. Trošku větší problém to bude v okamžiku, až se inflace vrátí zpátky na nějakou průměrnou úroveň, což ve vyspělých zemích, mezi které si myslím, že se můžeme počítat, tak je mezi 2-3% ročně v průměru. Tak tam, že to potom horší, tam už nám většinou spořící účty, termínované vklady nestačí, které přinesou nějaké 1,5-2,5%, ale tak tu inflaci pokryjí. Když vezmeme další produkty, jako třeba penzijní spoření, tak to nám dokáže s velkou pravděpodobností pokryt inflaci. Tak potom Petr píše, že odkládá v uvozovkách na trzích, ale že mu to zatím přijde, že je stále v mínusu. Tak co si o to myslíte? To bych se musel s Petrem pobavit konkrétněji, kdy začal, jakou částku začal, jestli náhodou nevybral něco, jak dlouho investuje, spíš jako o těchto věcech ještě. Je pravda, že trhy od roku 2000 moc toho nepředvedly, až teprve od roku 2009 postupně rostou a rostly teda teď do zhruba května, kdy připsali docela rozumné výnosy za těch, to bylo 2008, 2009 až 2015, nějakých 6 let, zhodnotili, myslím, víc nějak dvojnásobek a teď vlastně od května zase spadli dolů. Takže záleží na tom, kdy jste začal a kdy vlastně v jaké jste situaci. Takže to spíš bych nechal na nějakém konkrétním posouzení. Mimo to, prosím, zdůrazňuji, je to investice na dlouhou dobu, na 20, 30, 40 nebo tady 45 let a ty trhy se chovají, akciové trhy se chovají dlouhodobě jinak než krátkodobě. S tím souvisí tady otázka, kdo nám od Anny, kdo nám zaručí, že po celou dobu 45 let bude tak vysoká úroková sazba?
Jo, děkuji, Aničko. Tohleto není, prosím, úroková sazba, je to výnos. Úroková sazba je něco, co je zaručeno, to chápu. To je prostě, když mám stavební spoření, mám úrokovou sazbu zaručenou smlouvu se stavební spořitelnou. Akciové trhy, ale i dluhopisové trhy, penzijní fondy, nic takového nám nedávají, nezaručují. Je to spojeno s rizikem kolísání investice, krátkodobým rizikem, jo, kolísání investice. Dlouhodobě se projevuje trend, který je rostoucí. Je rostoucí už prostě zhruba 300 let, co jako je dokumentováno. Já vím, že vy v rámci finanční svobody, v rámci řeckové hry, i vlastně pracujete, že jo, s těmito daty vlastně z trhů za posledních, tuším, že dokonce snad 100 let, nebo něco takového. Ano. Takže máte i vlastně přehled a můžete se na to podívat opravdu v tom dlouhodobém horizontu. Od Ivety je tady dotaz, jestli berete v úvahu i 15% zdanění. To asi v tom výpočtu vyšlo, jo, pokud jde, tady v tomto výpočtu ne, neberu, to zdanění se týká penzijních produktů, týká se vkladů v bankách, pokud jde o podílové fondy, tak ty, když vlastníte dobu delší než 3 roky, tak jsou bez daně. Tak a Petra píše, naše paní uklízečka má plat necelých 8,5 tisíce, asistenti pedagoga třeba 12 tisíc korun. Můžou, asi by s tím souvisel dotaz, jestli mohou i takhle nízkopříjmoví lidé s tím něco udělat do budoucna vlastně. Myslíte si, že je tam nějaká možnost jako odkládat si něco stranou? Ano, jsem přesvědčen o tom, že každý může odkládat část peněz stranou. Jsme schopni odkládat 10%, většina lidí, teď nemyslím, abychom brali nějaké extrémní případy, jo, ale drtivá většina lidí je schopna odkládat zhruba 10% svých příjmů, aniž by to poznala jejich kapsa, jejich životní úroveň. Více než 10%, tak to už znamená jako přece jenom trošku nad tím uvažovat a některé věci třeba jako nekupovat a podobně, takže těch 15-20% je trošku složitější, ale 10% jsme schopni. Teď jenom ještě tady asi doplnění k té dani od Ivety. Bylo to, že to bylo, ale to asi k těm podílovým fondům, že to bylo 6 měsíců, že teď je to 3 roky, ale že za 5 let to může být od daně osvobozena třeba až po 20 letech, a pak i výnos prodeje podílových listů či akcí bude zdaněn. Ano, samozřejmě, to s tím je to možné, ano. Je to možné, že to bude stejně zdaněno, jako jsou zdaněné penzíka, jako jsou zdaněné stavební spoření, může se stát. Jestli tohleto, já to vnímám jako, že to je samozřejmě riziko, které může dojít, ale na druhé straně beru, že není to důvod, proč bychom neměli investovat do těchto investic. Když vezmu, že to bude ten výnos ne 6%, ale o 15% méně, znamená, že by to bylo kdyby zdaněno mnohem jako rychleji, tak to bude nějakých 5,85%. Procenta, znamená veškerá ta částka bude zdaněna. Nebyla by zdaněna to, co jsme tam vložili, jo? Ale v tomto případě by to bylo relativně malá část. Takže to, v tomto okamžiku bychom museli dávat ne 1742, ale 1825. Takže máte pravdu, má to vliv, ale nemyslím si, že podstatný. Dobře, já se ještě zeptám i třeba sama za sebe. Myslíte si, že je v dnešní době dobré volit produkty opravdu třeba na celou tu dlouhou dobu, třeba na 30 let? Nebo je lepší spíš investovat třeba v 10-letých horizontech nebo v 5-letých horizontech? Jo, jo, to je velice zajímavý dotaz. Asi bych to rozlišil na dvě části. Jedna věc je, nakolik já hodlám investovat a ty peníze odložit. To je jedna věc. To znamená, že jestliže si řeknu, jsou to mé peníze na důchod, jsou to mé peníze na rentu, na to, abych vlastně po té, co přestanu aktivně pracovat, nedošlo ke snížení mé životní úrovně, to je jedna věc. A druhá věc, které nástroje, které produkty pro to použiju. Takže v tomto okamžiku důležité je investovat s tím u mě, s horizontem dlouhodobým,
na tento cíl dlouhodobý a druhá věc, které produkty zvolím. A chci mít takové produkty, které mi umožní tu variabilitu, o které vlastně se ta zatelka ptá, jo? O které mluví. Takže proto třeba nedoporučuji investice do podílových fondů s předplacenými poplatky na 30 let nebo na 40 let, jako to jsou nesmysly. Vychází to blbě. Ekonomicky je to málo výhodné, na druhé straně mě to váže tu mou investiční volnost, o kterou samozřejmě nám jde. Protože za 10 let mohou být jiné produkty, můžou být něco jiného, vhodnějšího, přijou k nám další společnosti, které nabízejí třeba výhodnější produkty, tak proč si vázat ruce na 30-40 let dopředu. Jo, takže dvojí pohled na tyhle věci. Já s vámi totiž naprosto souhlasím, protože z mého pohledu je v dnešní době třeba absolutní nesmysl brát, třeba investovat do investičního životního pojištění, které je přesně na těch 30 let, že jo, protože většinou jde do důchodového věku. Takže jsou to takové ty produkty, které mně přijdou osobně nesmyslné. Samozřejmě neberu to někomu, když to pro někoho má nějaký smysl, ale přesně protože nevíme, co se na těch finančních trzích v příštích letech uděje, může se stát cokoliv, tak já také spíš doporučuji ten kratší horizont. A teď mě zajímá ještě jedna věc. Jaký je podle vás ten nejkratší horizont na investici? Když chci opravdu jako zhodnocovat nějak kvalitně ty prostředky, tak třeba do těch podílových fondů, do akcí a podobně, tak jaký je podle vás ten nejkratší čas? Co znamená dlouhodobě ve vašem pojetí? Jo, dlouhodobě. Teď jako já jsem měl chuť říct, jakože klidně i měsíc nebo týden, pak si to samozřejmě dávejte do akcí a dejte si to na třeba týdenní spořící účet nebo týdenní termínovaný vklad, kde ten výnos není tak velký, ale na tu krátkou dobu je zásadní, aby ta hodnota investice neklesla, to znamená jistota a ne výnos. A čím déle budeme ochotní ty peníze odkládat na čím delší dobu, na dlouhodobé a dlouhodobé cíle, tak tím samozřejmě tam roste význam právě toho výnosu a to riziko kolísání hodnoty investice se průměruje a není tak významné. A abych teda odpověděl, do akciových fondů, ne do akcí, ale do akciových fondů, doporučuji investovat v horizontu minimálně na 7 let, raději na 10, raději na 20, raději prostě čím déle, tím lépe. A při té investici na 7 let, když třeba ten cíl je jo, za 7 let třeba vzdělání dětí nebo práva chalupy a podobně, tak rozhodně nedoporučuji dávat všechny peníze do akciových fondů. To v žádném případě na 7 let to je nesmysl. To by se taky mohlo stát, že potom bude pokles trhu a místo střechy celé opravíme jenom půlku střechy. To asi není to právě ořechové. Dobře, tak děkuji. Máme tady ještě nějaké další otázky. Je dobré kombinovat finanční produkty, nebo je to příliš vysoké riziko? Jako jestli rozdělit tu částku do více produktů? Velmi dobrý dotaz a je to rozhodně doporučuji kombinovat neboli rozdělit riziko, diversifikovat riziko. Proto nedoporučuji investovat do jednoho produktu. Je už jenom z toho důvodu, že vlastně ty cíle máme různorodé. Máme některé cíle na kratší dobu, máme cíle třeba nevím, koupě toho domu, bytu, máme cíle na střední dobu, vzdělání dětí, máme cíle na velmi dlouhou dobu, jako je renta, důchod, a každý z těch cílů požaduje, ty peníze měly být rozděleny do těch různých produktů. A i když budu investovat do třeba na vzdělání dětí, tak bych to nedoporučil dávat do jednoho produktu, ale raději do více produktů. Anna se ptá, jestli si myslíte, že spořit v penzijním připojištění jí bude stačit, nebo ještě investovat na finančních trzích je zapotřebí. To si můžeme ukázat. No, teď se podíváme, že budeme pravidelně měsíčně dávat 1000 korun, to je vlastně na to, abychom měli státní příspěvek maximální. Tak za, teď nevím, kolik je vlastně ta zatelce, kdybychom to dali, že bude mladý člověk, bude investovat na 30 let, což je velká jako doba, a výnosnost těchto fondů je nominálně třeba 2, 3, 4%, tak tam bude přes 500 000 korun. Jestli je vezmeme nad inflaci,
tak to bude nějaké možná 1%, když budu, včetně prosím státního příspěvku beru, jo? Když bude 1%, tak to ještě je fajn, tak to bude nějakých 400 tisíc v reálné kupní ceně. Nebo budete dávat 1000 korun bokem a budete mít za 30 let to, co dneska stojí 400 tisíc korun. Tady to bude takové nějaké základní auto. Ale rozhodně to není ta částka, kterou jste, Katko, počítala. Jo? A když vezmeme, že je nám více a zůstává nám 20 let do důchodu, no tak to je jenom nějaký 265 tisíc. No, tak to už není zhruba ani na to auto. Možná. No, ani na to auto už to nebude nějaké nové, nějaké ojeté. Takže rozhodně odpověď je, rozhodně penzijní připojištění stačit nebude. Určitě ne, když pracujeme s těmi čísly, je to dobrá součást, je to samozřejmě součást toho portfolia, velmi dobrá součást portfolia, ale nemůžeme se na to spolíhat. Mm-hmm. Tak ještě tady máme nějaké další, až se to podaří tady. Tak finanční poradce, píše Petra, mi doporučil dobu 5 let do akciových fondů. Je to málo nebo moc? No to je jako minimální doporučený investiční horizont je 5 až 7 let. Takže 5 let je už tak jako fakt na té hraně. Je docela možné, že během za těch 5 let, když budete potřebovat peníze, Petro, tak můžou být akciové trhy v poklesu. Pokud je to jediný produkt, který máte na ten daný cíl za těch 5 let, no tak to riziko je docela významné. Proto pokud je to jenom součástí vašeho portfolia a ty peníze máte za těch 5 let, můžete vzít třeba někud jinut, tak potom by to až tak nemuselo vadit. Ale na 5 let investovat do akcí, tohle to já nedělám. Mm-hmm. Petr k tomu píše, že pokud se trefí před další krizi, tak bude 5 let super. Ano, ale já si myslím, že to je podobné, Petře, jako když nejlepší investice z tohoto pohledu je sadit si na koničky, dovyhraje velkou pardubickou, anebo ještě lépe, saďte si sportku a to je největší jako výnos. A když to trefíte, tak je to úplně úžasné. No ale ta pravděpodobnost je velmi nízká, takže já nechci spoléhat. Já prostě pro své klienty, když jako jim radím, tak se jim nesnažím, aby dosáhli svých cílů jenom v okamžiku, když bude svítit sluníčko, obrazně řečeno, a když bude krásně a když se bude všechno dařit, ale aby svých cílů dosáhli co největší pravděpodobností, ať se děje, co se děje. Takže se snažím vybírat takové produkty a tak je kombinovat a tak se chovat, abych nemusel spoléhat na to, že akciové trhy budou nahoře za 5 let. Tak, ještě tady máme jednu otázku, ono už se nám blíží pomalu 9. hodina, takže já taky budu i ten webinář mířit pomalu ke konci, ale máme tady ještě jednu otázku trošičku stranou, jestli máte nějaké zkušenosti s výpovědí smlouvy stavebního spoření na děti u opatrovnického soudu, se ptá. Mm-hmm. No, to mám. Teda ne vlastní, jednak protože máme velké děti a jednak, že teď už vlastně stavební spoření nepoužívám, ale u svých klientů ano a je to teda, já nevím, jak to říct, slušně. Mám být slušný, Katko, jo? No, zkuste to udržet. No, není to dobré. Rozhodně jako klienti byli dost znechuceni tím postupem opatrovnického soudu, když vlastně chtěli dostat peníze, protože si narodila dvojčata a tím pádem potřebovali větší auto, aby mohli vlastně jako jezdit, oni byli na vesnici, takže potřebují do města za lékařem a podobně prostě jezdit ve větším autu. Ten starší kluk má, myslím, 3 roky, že tam myslím, že mezi nimi má 3 roky, zhruba necelé 3 roky rozdíl. No a opatrovnický soud jim na to řekl, že bohužel jako jim to nedovoluje, že to musí být využito výhradně pro potřeby toho staršího kluka, protože to je jeho stavební spoření. A že si dokonce ohlídají a že může přijít kontrola, aby to bylo použito. Dokonce to nemohli použít ani na třeba vybavení dětského pokojíčku, protože ten pokojíček budou používat i dvojčata a pro ně to prostě nelze. Takže jsou s tím docela jako problémy a proto dnes klientům nedoporučuji uzavírat stavební spoření na děti, na rodná čísla dětí, pokud jim je vlastně méně než 12 let.
Tak to jsem se přesně chtěla zeptat, jestli to doporučujete, tak to jste odpověděl rovnou, takže skvělé, tak já si vezmu To je zpátky. výborné, odpovídat na dotazy dříve, než padnou, jo? Tak, to je nejlepší. Tak já si vezmu zpátky ovládání k sobě. Takže já to jenom shrnu. O čem jsme vlastně dnes mluvili? Prošli jsme si jednotlivé situace, které mohou v životě nás potkat a které nás na většinu lidí i potkají, jako jsou děti, jako je důchodový věk, moc jsme se nezastavili nad vlastním bydlením, ale je to také určitě velká otázka, kdy musí mladý člověk porovnávat, jestli se mu to opravdu vyplatí vzít si hypotéku, vzít si na sebe třeba tak velký závazek, že opravdu si zajistí vlastní bydlení, jestli třeba pro něj není lepší zůstat v nájmu a podobně. Všechny tyhle věci jsou vlastně cíle v rámci plánování. Měli bychom i mladé lidi učit, aby plánovali, aby ty věci opravdu všechny dělali cíleně, aby převáděli svoje sny na finanční vyjádření, aby věděli, kolik je ty dané věci budou stát a mohli s tím dál pracovat. V okamžiku, kdy máme cíle, tak se vrháme na zdroje, kde vlastně jakým způsobem těch cílů dosáhneme. A v rámci práce s těmi zdroji se musíme odpovědět na otázky, jak správně mám tedy hospodařit se svými penězi. To znamená, to samozřejmě pokrývá i to neutrácet třeba příliš a podobně, ale také, kolik si tedy budu dávat stranou, kolik jsem schopný si každý měsíc odkládat stranou nějakým způsobem a kam ty peníze budu stranou dávat. Budu je dávat někam, kde mi to pokryje jenom inflaci, ale budu je mít třeba rychleji dostupné, anebo míří k nějakému dlouhodobému cíli, a tím pádem je dám někam, kde na ty peníze nebudu moci po nějakou dobu sáhnout, ale třeba mi to přinese nějaký větší výnos v budoucnu a podobně. A nezastavili jsme se dnes moc u tématu pasivního příjmu, ale je to určitě ještě důležité také zmínit, že samozřejmě je také dobré přemýšlet v rámci hledání těch zdrojů o tom, kde vlastně najít tady ty zdroje pasivního příjmu. To znamená, nemůžu někde pořídit nějakou nemovitost, která mi ponese nájem, nebo nemůžu někde investovat třeba do nějakého zajímavého podnikatelského záměru, který mi může přinést nějaký pasivní příjem a podobně. Takže jsou to tyhle ty otázky. Já samozřejmě, pokud už mě znáte nějakou dobu, tak víte, že jsem velice velkým příznivcem pasivního příjmu a přístupu Roberta Kiyosakiho. Takže určitě by neměla být tady ta oblast zapomenutá a měli bychom na ní myslet také, což není samozřejmě vždy jednoduché k tomu pasivnímu příjmu nějakým způsobem dojít, ale ty cesty se najít dají. Tak a my jsme vůbec asi nestihli se dostat teda ke kapitole, co vaše desková hra Finanční svoboda, jak třeba řeší takovéhle situace životní, protože vím, že v rámci té hry se dají některé ty situace procvičit. Tak Karle, jenom krátce se nám řeknete, jaké třeba ty situace se dají, s jakými se dá pracovat v rámci Finanční svobody. Věřím, že mezi účastníky dnešního webináře jsou jste určitě někteří, kteří finanční svobodu znáte. Finanční svoboda vlastně už je více jak ve 4 školách, protože ona umí vlastně simulovat nějakou realitu, nějaký reálný život a děti si mají tak možnost zahrát na mámu a tátu a prožít si v podstatě celý produktivní věk a poznat, jak k čemu je, jaké rady dovedou, jestli k bohatství, opravdu jako spokojenému životu, anebo k tomu, že nebudou mít nic, dokonce si tam třeba zažijou životní prohru, krach, osobní bankrot, v okamžiku třeba, když nejsou pořádně pojištění, nebo když udají nějaké zásadní chyby. Takže finanční svoboda jako umožňuje sehrát si život na nečisto.
A to si myslím, že je právě velmi vhodné pro děti. Děti to hrají velice rády, je to hra a přitom je to hra, která je něco naučí. Naučí je, jakým způsobem se starat o své vlastní peníze lépe. Mm-hmm. Jinak já samozřejmě tady ten pojem finanční svoboda mám i v tom kontextu celého toho životního cyklu. Mám tady vlastně i ty pasivní příjmy někde s otazníkem a tak. Takže samozřejmě je to věc, že pakliže se staneme finančně svobodnými, tak nebudeme vůbec muset řešit žádné výpočty, kolik jakou důchodu potřebujeme peněz, protože finanční svoboda z mého pohledu je to, když máte tak vysoké pasivní příjmy, že vás to v podstatě uživí v tom měsíčním vyjádření, že jste schopni pokrýt minimálně svoje výdaje a ještě si dopřát plnit si svoje sny a podobně. Já se podívám, jestli ještě není nějaký rychlý dotaz, ale už máme čas naplněný, takže vás nechci příliš zdržovat. Tak jestli má hra věkové doporučení pro děti, od kolika let? Mm-hmm. Ano, hra je vhodná pro děti od 10 let. Hrály to i mladší děti, ale jako pro běžnou třeba ve školách se doporučujeme hra od 2. stupně základní školy. Mm-hmm, výborně. A Iveta jenom poznamenává, že v loňském školním roce absolvovala školení ke hře finanční svoboda a že následně se studentem hráli hru a že se jim velice líbí, že je to vhodná forma, jak vzdělávat děti. Tak to jsme rádi, děkuju. A potvrzuje to i Ivana. Tak já se k tomu určitě přidávám, určitě tady tu hru také mohu doporučit a já vám ještě poinformuju, co chystáme my v rámci, už jsme to zase skočilo na začátek. Neposlouchá mě to dneska prezentace, tak dostanu se k poslednímu slajdu, super. Tak, co pro vás chystáme? Nějaké zajímavosti od nás finanční gramotnosti do škol. Jednak zítra, pozítří, pokud se budete pohybovat v Praze, tak bude probíhat veletrh Profesiadays, jeden z největších pracovních veletrhů, a také HR Days, což je paralelní veletrh pro pracovníky HR. Budeme tam mít stánek na každém z těch veletrhů, takže se tam s námi můžete potkat. Takže pokud byste měli cestu, tak v poradenské zóně budeme mít stánek Your Chance a můžete se s námi potkat. 5. listopadu nám startuje webinářový kurz v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků pro středoškolské učitele. Tak na to jsem chtěla upozornit, je možné se stále přihlásit, je to akreditovaný kurz, který se nám podařilo akreditovat přes léto úspěšně, takže je to série vlastně 4 dvouhodinových webinářů, ve kterých probereme základy finanční gramotnosti ve vztahu k tomu, jakým způsobem mají učitelé vyučovat to dál. Určitě bych upozornila na to znovu, že máme novou sadu pracovních setů pro základní školy. Vím, že tady je z vás hodně ze základních škol, tak jsme zaktualizovali základní sadu pracovních setů, takže je možné si u nás o tuto sadu zažádat. Možná už jste ji někteří z vás dostali, pakliže jste si zažádali o tu starou sadu, tak jsme obesílali všechny vlastně, co si kdy zažádali o sety, tak jsme obesílali i tou novou sadou. A také nám běží soutěž Rozpočti si to, začala 1. října a pro vás mám takovou specialitu, pokud jste ještě se nestihli vaše děti, ta soutěž je určena pro 2. stupeň základní škol a střední školy. Je to soutěž, kde se praktickým způsobem učí sestavovat rodinný rozpočet a jsou tam i další témata z oblasti finanční gramotnosti a finančního vzdělávání, různé formy finančního vzdělání a podobně. Tak pokud jste ještě se nestihli registrovat třeba svoje žáky, ale chtěli byste a už si bojíte toho, že je málo času na 1. kolo, tak mám pro vás dobrou zprávu, speciálně pro vás jako pro účastníky webináře. Pokud napíšete při registraci do poznámky heslo webinár, tak vám prodlužuju čas až do 13. listopadu o 14 dní vlastně později, kdy můžete splnit 1. kolo soutěže bez žádných sankcí, bez ztráty chechtáků.
Jinak příští webinář bude 18. listopadu, zaměříme se na rozvoj podnikavosti. Je to v rámci Světového týdne podnikání, které je v tomto týdnu. V rámci tady toho Světového týdne podnikání budeme pořádat také dva kulaté stoly, taktéž 18. listopadu, ale přes den, ten webinář bude zase večer a přes den budeme pořádat jeden kulatý stůl v Praze a jeden v Olomouci. Více informací najdete na stránkách www.podnikavost.cz, to je ten náš druhý projekt, v sekci zajímavé akce. Jo, je to přímo v tom hlavním menu, jsou tam zajímavé akce a tam když si najdete Světový týden podnikání nebo přímo pod tím je kulatý stůl Praha a Olomouc, tak se můžete podívat na další informace. Myslím si, že to bude hodně zajímavé, budeme tam mít zajímavé hosty a budeme diskutovat o tom, jakým způsobem rozvíjet podnikavost žákům na základních, na středních školách a podobně, jakým způsobem třeba propojovat školu s praxí, školu s firmami a tak dále. Takže to nás čeká v listopadu. Já bych chtěla poděkovat moc svému hostu. Karle, děkuji moc, že jste tady s námi byl, že jste si udělal čas na nás a podělil se o své zkušenosti. Já děkuji za pozvání a držím vám, Katko, palce, protože finanční gramotnosti není nikdy dost. Děkuji za ta hezká slova a loučím se tedy se všemi a přeji vám ještě hezký večer. A nashledanou příště. Nashledanou.